Lidé jsou k nám, jako bychom byli praši. Městský kat už dál nechce být katem. Ty, kate, si jednou vyvrhel a mezi počestné lidi se netlač. Ale stát se ctihodným občanem? Marně si, páni, na mě s takovým zákazem přišli. Není ve světě falešné morálky. My to tajemství podržíme. Ale nesmíte mě vyzradit. Vůbec snadné. Jako červaj zašlápnené. Počestné paní Pardubické. V pondělí ve 20.00 na CS Filmu.